Ráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude kontent líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero. vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku se podíváme úplně konkrétně na to, co nám přinese nadcházející patch 9.3, který pravděpodobně vyjde uh, třetího, to znamená zítra. Uh, zítra... Nám přijde docela velký zajímavý patch, který přinese Halloweenský event, přinese nové legendárky, přinese nějaký nový kamufláže a docela hodně rebalanciněn, takže se na to v rychlosti dneska podíváme. VGčka nám vydá několik nových legendárek. Na tohle už vyšlo video před pár dnama zpátky, můžete se na něj podívat, kde úplně přesně, detailně ukazuju každou jednu novou legendárku, která vyjde. Bude tam nový legendární styl na s e na S-75-9 e raketu. A na derpsůčko a Isunu, osmičkovou. Vypadají většina z nich opravdu pěkně. Ještě Kilč, ještě kilč, takový takový funky vzhled. Trošku, troš, trošku mě překvapuje, že tady nejsou ty kamufláže vidět přímo v té novince. Nám jde o to, že ta novinka byla, byla separátně někde jinde. To je jedno. Budou nový legendárky, na videjko se můžete podívat, případně VG video na jejich oficiálním kanále můžete čeknout. Halloweenský event o Faraona, uh, což bude ten nový Halloweenský tank se speciální mechanikou. Uh, pravděpodobně bude i speciální mapa, protože Halloween bude... Uh, nebo během Halloweenu budou všechny uh, herní mody, to znamená i Mad Games, Burning Games a uh, i Gravity. Uh, dokonce bude i nějaký jako turnaj in-game uh, z těchto těch game modů. Takže pokud vás uh, baví game módy, pokud třeba v nich expíte tanky, nebo vás to prostě gen genuinely baví tak tady to bude něco pro vás. Opět o tom stroji, i o tom letom sedmičkovém, i o tom pětkovém, který bude v tom helovínském Battle Passu, jsem mluvil právě v tom videu, i kde jsem mluvil o těch legendárkách. Pokud na to nezapomenu, tak vám vpravo v pravovrušku vyjede odkaz. Nový kamufláže za ranky, což je velice zajímavý. Co mě trošičku, co mě trošičku jako zklamalo, je, že ty kama budou stát goldy. Já jsem opravdu čekal, že to bude tak, že vy uděláte nějaký rank na tanku a jako odměnu dostanete kamufláž. Vám se tím rankem jenom odemkne to kamo, který se potom budete muset koupit za goldy, což je zase jako relativně dobrý nápad, tragická implementace. Ty kamo budou tři za 20., 30. a 40. rank, samozřejmě barevně, modrá za 20., fialová za 30., žlutá za 40. Tohle to je prostě unlucky, nebo aspoň na testu to bylo takže že ty kama stály goldy. Jsem na to zvědavý, každopádně je to aspoň něco za ty ranky, aspoň o malý důvod víc ty ranky třeba na těch tancích hrotit trošičku víc. Budou k dispozici nové legendárky, nebo ne nový legendárky. budou koupit legendárky na stroje, které už ve hře jsou, na který ty legendárky doteď koupit nešly. Bude koupit Sankai na typa 71, Kalon Ball na T77 a Mecha na typa 57, a což, je, což je asi fajn, možnost koupit legendárky, jenom tak a nečekat na nějaký bundle, je určitě fajn. V zásadě, why not? Další změna, která mi přijde jako úplná, úplná blbost, je předělání vzhledu munice. Nevím, nezaznamenal jsem jedinou stížnost ever. Nikdo mi nikdy na streamu ani někam do zpráv nebere či se mě se fakt nelíbí vzhled nábojů. Prostě je to strašné. VG by to mělo předělat. Tak to VG předělalo takhle. Taky už jsem o tom mluvil v jednom z minulých videí. Můžete mi do komentářů určitě napsat, co si o tom myslíte, jestli se vám to líbí. Ale za mě to vypadá... Já nevím. Ten vzhled doteď fungoval vůbec to teďka neladí se zbytkem té hry, vybavení vypadá jinak. Nevím, jsem ohledně to skeptický, samozřejmě je to něco, na co si relativně rychle zvyknem, ale poprvé za 8 let se bude měnit uh, teda grafika nábojů. Myslím si, že to šlo udělat nějakým způsobem šťastněji. Uh, jak říkám, můžete mi určitě napsat do komentářů, co se o to myslíte. A teď tady máme docela dlouhý list buffů a nervů, takže se na to podíváme, protože některé změny jsou tady docela dost zajímavé. E4 dostane plus 10 mm pen na AP na Goldu a plus 5 mm na H. To znamená, že E4 bude mít skoro 400 pen a Budete mít skoro 300 pen AP. A to je naprosto huge. Já jsem si E3 teďka nedávno udělal na Jariskovi a nehrál jsem jí. tak, jak jsem očekával nějakou trošičku změnu. A ono se to opravdu stalo. E4 dostává bav penetrace, takže to je, to je určitě zajímavá věc. T-54. Uh, d 54 dělo, což je pokud se nepletu to dělo, který vede na šedé dvojku, dostane o půl sekundy kratší reload, což je reálně obrovitánský buff a T-54 uh, bude hodně zajímavý stroj. 5 uh, 54 dostane taky buff uh, pancíře, věž, uh, nebo počkat, uh, inda... Uh, Front, Upper and Lower Glaces, Placeboard, Change from. Uh, Takže tohle to je pravděpodobně teda vrchní plát. Uh, vrchní plát plus 20 mm. Uh, pak tady jsou ještě nějaký další buffy. Uh, je to tady napsan tak jako trošičku hloupě. Upper, Lower Glaces, uh, turret Upper, Lower. Takže tureta bude buffnutá o 20 mm na 220 Vrchní plát uh, o nějakých, řekněme, 8 mm. A uh, vana bude... Ona bude nerfnutá, koukám. To je tureta lepší, vrchní plát lepší, spodní plát slabší, ale ta půl sekundary loadu t 5 udělá určitě hodně, takže 5 4 bude určitě zajímavá. PTAčko, stokový motor, trošičku lepší výkon motoru, to nás asi tak nějak moc nezajímá. Eee, tip typ 61, devítkový metko před STBčkem, eee, stoková tureta bude mít lepší armor eee, a gun mandlet bude trošičku lepší. To znamená, že typ 61 by mohl být trošičku líp hratelnější na haldown. Um, jde o to, že typ 61 je brutální papír a v podstatě jakýkoliv pík, do, uh, peak na věž vás stal jednu ránu do té věže. Uvidíme, jestli ta věž bude o něco odolnější. t uh, Tepr lightweight, uh, tady jsou nějaký změny, konkrétně ale nerfy, horší armor a o něco málo o půl sekundy horší reload, takže lightweight bude trošičku teďka horší stroj než byl. To se ale nedá říct o STAčku, o kterým jsem už taky mluvil ve středě strašných strojů, že bude dostávat buff a přichází to právě v tomhle peči, plus 20 mm ze předu na věži a uh, mantlet pro všechny dělá uh, 140 mm. Takže ST by možná mohlo nově trošičku víc obancovat na věž, uh, určitě si ten tankos zkusíme. Uh, AMX AC Mlečko 48 AK 8 vliny na focha O sekundu lepší reload a lepší uh, armor. Uh, na vrchním plátu slabší z boku. Ne, slabší uh, lower glaces, slabší vana. Uh, tady na tenhle stroj taky byla středa strašných strojů. Uh, ježišmar, pardon. <laughs> na, to, uh, na tenhle tank byla taky středa strašných strojů. Uh, jde o to, že kombinace těch uh, statů na tom AMXu je prostě slabá. Uh, hlavně ten reload byl problém. O sekundu kratší reload to určitě bude poznat a možná bude poznat i ten pancíř uh, na tom vrchním plátu. Uh, jsem na to docela zvědavý na to AMX. Indian Panzer. Indian Panzer jsme hráli cca týden zpátky na tom tech linovém stream na Leoparda. A uh, dostane teda také o 25 koní uh, lepší výkon motoru, protože to je v podstatě ten stokový motor z toho PTAčka. To je tam ta změna, že ho musí zachovat stejná ale dostane lepší reload o 0,6 sekundy. Vy, co jste viděl ten stream, tak jsem říkal, že Indian je velmi zajímavý stroj, ale chybí mu dpm -ko. No a opět, jako by mě VGčko vyslyšelo, Indian bude mít lepší DPM-ko, bude rychlejce nabíjet a uh, točit větší čísla. Což je určitě zajímavý a uh, asi trošičku lituju, že jsem uh, s tím nebo lituju. Uh, škoda, že jsem si nezahrál toho Indiana už v tom bufflim uh, stavu. Každopádně Uh, hlavně to dpm -ko je docela zajímavý. Růčko, taky je o 25 koní lepší výkon motoru, protože to stejný uh, motor jako na tom Indienovi. Uh, sedmička vliny na focha, uh, trošičku lepší uh, armor vrchního plátu, A pak tady jsou nějaký pětky a likán, který dostane o 15 mm uh, lepší vrchní plát, protože dostane PBR. Uh, v příštím peči dostanou PBR, když už se o nich bavíme uh, vymyšlen, tanky, to znamená Dracula, Helsing a likán, budou v PBR, budou vypadat pěkně. Um, tak nějak jsem trošku čekal, že třeba VGčkovi vydá třeba další liny PBR tanku nebo nějakou desítku. Hol, tady ten patch, uh, ten helouvínskej patch byl zasvěcený právě těm helouvínským tankům. Asi to dává smysl, uh, na to se nedá asi tak nějak nic říct. Takže tohle to by byl teda zítřejší update 9.3. Můžete mi do komentářů napsat, uh, co vás zajímá, na co se třeba těšíte a co vám přijde naopak jako plná ptákovina um, třeba. Já nevím, třeba jedno krásného dne začne někdo z wargamingu číst feedback uh, jejich content creatorů a třeba se tím trošičku řídit. Takže pokud hodíte do komentářů nějaký feedback, co by se třeba změnilo, co, co se vám líbí, nelíbí. A uh, je to asi to nejlepší, co můžete udělat uh, třeba nějakým způsobem se nás někdy wargaming, nás kontributorů zeptá uh, o feedback komunity a já hodíky vám budu mít v komentářích. Takže tak. Uh, jsem zvědavý. Na zítra, zítra samozřejmě můžete čekat nějaký streamec, kde si projedeme všechny ty nejzásadnější změny, zahrajeme si ty nejvíc změněné tanky a uh, tak nějak si vyhodnotíme, jestli tady ten patch stál za to, anebo. To by bylo všechno z tady toho videjka. Já vám moc že jste koukali tady na to videjko. V popisu nazete všechny potřebné odkazy na všechny potřebné socials, a včetně mého e-shopu Odebírejte se do mať ať vám neuniknou žádný další moje kontenty. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím mějte a ahoj.